Simona Vrzelová má za sebou rozběh na 1500 metrů, tak jak byste ho zhodnotila? No, tragicky. Začala jsem docela jakože rozvážně, snažila jsem se tam nestrkat, běžet u mantinelu, nepřepálit to, běželo se i dobré tempo si myslím, ale když jsem měla zrychlit, tak jsem spíš zpomalovala, takže hruza. No. Čím to bylo, že se vám nepodařilo zrychlit společně se soupeřkami? Tak nebyly síly, no, nevím, na tréninku běhám skvěle, ale prostě v závodě absolutně to nemůžu prodat, no. Takže jsem fakt hodně zklamaná. Přesto můžete na tom najít alespoň nějaká pozitiva, třeba oproti Londýnu? Tak oproti Londýnu velké pozitivum, že jsem došla, nebo doběhla do cíle a jako dostat se sem je velký, dalo by se říct, úspěch, ale ty výkony tady, to je hrozné, no, co jsem jako já podala. Užila jste si alespoň tu atmosféru mistrovství světa? Atmosféra mi ani nepřišla nějaká, jak u nás na extralize. Jaké budou teď vaše další plány tady v dějišti? Klára Seidlová říkala, že půjde na panáka, tak půjdete třeba s ní? S Klárkou určitě rád půjdu kamkoliv. Děkuju moc. Já děkuju.